odborný učitel Karel Musil. Jsme u truhlářů. Letos je zadání truhlářské soutěže polička z několika částí na spoj, který se jmenuje přeplátování. Truhláři pracují z dubového materiálu, s tvrdým dřevem. Musí z výkresu vytáhnout rozměry provedení těch spojů. Tady už se vysekává látkem. Nejvzdálenější letos účastníci jsou až z Brna, další z Hradce Králové, škola specializovaná na žáky se sluchovým postižením, takže přijeli i s tlumočníkem. A hoši si ukazují, který komponent kam přijde. Tak, a my půjdeme za knihaři. A ještě potom za kuchaři. Pěkně to tady voní papírem. Marie Janoušková, učitelka odborných předmětů. Ano, jste u knihařů a zkouší obdélníkovou krabici, ta už je trochu složitější. Nejtěžší je dařezat tu lepenku tak, aby to všechno sedělo. Tohle je tedy ale opravdu obrovská řezačka. To jsou nůžky. Jako nic. Před Vánocem je obzvláště velká poptávka na rozličné druhy krabic. Na šperky, na fotografie, na dopisy. A pracujeme i pro veřejnost. Je to práce hodná pro všechny žáky se zdravotním postižením i chorobami, které omezují hybnost. Tak, a co tahle vůně? To jsme my, kuchaři. Zadání bylo bramborový salát a jablečný závin. Štrůdl už je tady připraven, salát v krásné misi, máte nátisk na Vánoce. Kdo vyráběl? René a vedle mě stojí Lucka. Jsem z Holic, ale do školy chodím do Hradce. No, časový limit jsme měli asi 4 hodiny, ale stihli jsme dřív, takže teďka budeme mít losování a jak se zužitkuje to, co jsme vytvořili, bude hostina pro školu. Klaudie Pecháčková, jsem učitel odborného výchovy. Takže ať se daří! Děkujeme i vám. Z hostinného Eliška Pilařová, Český rozhlas.